Další vojáci byli rozmístěni venku po kopech a v zákopech, takže obrana linie neměla záviset pouze na posádkách opevnění. My slyšíme střely. Opět vidíme v akci příslušníky Stráže obrany státu, kteří se dostali do kontaktu s nepřítelem, což je právě německý průzkum boje, který má zjistit pozice opevnění, ten bude odražen a bude následovat dělostřelecká příprava. Výstřely utěchly, Němci mají zjištěno vše potřebné a vidíme, že přitahují dělo a zahájí palbu na objekt lehkého opevnění. Lesní postavení mělo výhodu, že les fungovala jako dobrá přírodní překážka proti obrněné technice, takže v lesním postavení hrozil pouze útok pěchoty.